Východočeské divadlo Pardubice uvedlo premiéru dalšího muzikálu. Jde o slavný milostný příběh na pozadí významných meziválečných událostí. V hlavních rolích excelují Ladislav Špiner, Josef Pejchal a Martina Sikorová. Berlín na začátku 30. let. Do města přijíždí americký spisovatel Clifford Bradshaw. Hned při příjezdu se podílí na pašování. Je to člověk, který není v Evropě, nezažívá ty pocity, nezažívá to, co všichni tady prožívali, zvlášť v Německu v té době nástupu nacismu. A on je vlastně tím pozorovatelem, je vlastně tím okem toho diváka, který s ním má možnost sdílet vlastně ten nástup, ten vliv, to všechny ty okolnosti. Chudý mladík se pokouší dokončit svůj román. Zažívá milostný románek s kabaretní zpěvačkou Sally Bowles. Ta se mu stává průvodkyní. Kabaret je místem, kde se lidé baví, ale i metaforou pro svět a pohnutou dobu. Všichni furt teďka říkají, jak je hrozná doba. Ale já si myslím, že lidi byli nějakým způsobem vždycky stejní. A záleží na tom, co si z toho člověk vybere. Když budeme furt jako nadávat na to, jak je to teďka hrozný a dřív, že to bylo lepší, tak to tak asi budeme žít a já se snažím žít, že tak jak to teď nejlíp jde, tak je to dobrý. My jsme se pokusili opravdu udělat především takovou tu atmosféru kabaretu, který prostě dýchá trošku takovou malinkou až perverzí, holky se svlíkají, tančí, je doba, kdy je všechno povoleno. A to ať už v lásce, kdy nikdo nechce myslet na politiku, tak i ve všem ostatním. Lidé se oddávají zábavě, aby utekli před světem kolem, ale ten je dostihne i v kabaretu. Šest pardubických strážníků obdrželo ocenění za záchranu lidského života. Městští policisté zachránili dva muže a dívku, kteří se pokusili ukončit svůj život. Z rukou primátorky Štěpánky Fraňkové a ředitele městské policie Rostislava Hýbla obdrželi stužky a hodinky.